lidi, já jsem tam další videa a dneska tu máme Squid Game. Lidi, takže už jsme ve hře. Jde slyšet, že to je morning song, nebo ranní song. Takže u... Nebudu zpívat, protože to je docela blbý. Takže budeme hráči. Loading next game. Jo. Red light, green light. Já teprve nemusím číst, protože znám. Pro ty, který to chcete vidět, tak se stopněte a přečtěte si to. Takže Spectate. Tak. Já se nepostřihu už jsem zase v lobby a čekám. Dám vědět a již se dostanu do hry. Takže už jsme v hlavní hale. Já jsem hráč 3-9. To je skvělé, 4-5-6 třeba. 364. 412 jsem. 307. 280. Hráč 3. Molekuly. GG. Jinak, 27. června, tak jestli jste někdo neviděl ten trailer, tak pak o ten trailer vydám to video. Takže to je. To někdo pojďte někdo sem. Ne tam. To jsou hajzlivé. Dar. Close. Nice. Mluvču. My jsme vču.
já tak miluji ty molekuly. A z té první série bude ten svěně moc Dalgona. Tak bychom se taky mohli dát video. Bychom taky mohli dát video. Dobře, tak já zase se vracím do lobby. Tady já už jsem zase v lobby a budu čekat. Dobře, tak jsme zase tady a už budeme čekat, než začne hra. Jsem zvědavá, jaká bude hra, protože to první kolo byla červená zóna, ve druhém molekuly, vůbec co, třeba Dalgona, nebo Skodejný most. Takže to close. Dá do pytle. To zase molekuly. No, chápu. Musím hrát 4-4-7. A tam že máme gardi. WTF. To chápu. One player. Oops. A ještě tam bude. Jinak tady to, když už prohraju, tak už je poslední kolo, protože já nemůžeme ztrácet nervy. Wow. Kámo, tady spíš ton, aby byly vyloučení hráči, tak místo toho vyloučili, aby místo toho zabili gardy. Ano, co já dělat? Se 1-1. Já taky budu skučený. Rozumím, nebo si to jde. Teď to můžu otevřít. Co? Mají být mrtvý? Nie, mrtvý. Kuje. To je fakt divný, že jeden guard je na dostatní.
Všude krev a to nevím, blázní lidi. Pouze. Dobrý, teď se bojím už toho, už se bojím frontmana. Kámo, on zabil brzy manažera, to si nepochopíš. Ten jakoby, že chápu, že možná ho obtěžoval. A on prostě odkrágoval asi největší postavení, no. Tady jsou dva manažeři, jeden voják. Šel na záchody. Má být nějaký chaos, který to nevím, ale... Dalgona. Už jsem. Ale nejsem. To jsem zvědavý. Co bude? Oni ještě ze mnou. Vidíš, jak jsem. Tak tam takhle je stará, ne, do pytle. A tím šel tomu, bych si asi nejlépe pomohl, skvělý, tak já jezu. Do pytle. Teď jde o mě. Kam on střelný do ramínka, ty kudače. Tak jde zase. Všichni tady bylo jako čtvrtě vlastně. Má to kolečko. To je týpek střelený. Kámo, má samopal MP5, ty vado. To je takový týdny. Pojďte. Krásat prás. Já z 24. Prasátku. Teď jsou 2 miliony. Jenom za 2 miliony dolarů jde do té hry. Tak kdyby bylo o vony, byl by tady jeho hráčů. Tak vlastně to má sílu lahnout. Zdrhám.
Konečně. Tady je mega to. Hráč 103, 138 plus kampé kaputy. Se bojím, já už se bojím. Ne, že bych se bál, že jsem to zelená, červená. No to každou hru je větší a větší krev na té pozvánce. Třeba na té první pozvánce nebyla žádná, na té druhé trošku, jako trochu vyplivnuté. Když nemám nad sebou napsáno eliminace, protože jsem napsal eliminace, tak jsem to sekal. Dřív, protože se akorát bojím, že krát se hebnu. Druhá je. Nejsem na to jeď. Nejsem na to. Tu už pomůžu. Žiju. A 200 000 bonů. To už já trochu zaplatit takový dluhy, ale dluhy nemám, takže to v pohodě. Takže já tady budu muset budu hlasovat více. Já mám kamen do pytle. Já to tepnu. Ohaha! Já jsem ale dobrý. Dobře jo. A já už nejdu. Mám prdím. Nejdu. Já se ještě dám jeden. Tak tady to bylo asi všechno z toho videa. Dávejte určitě lajky, odběry a značky, abyste nepřišli další skvělé videa.